Takže dobrý večer, jmenuji se Tomáš Jecha a následující přibližně hodinu vám tady budu vyprávět o technologii ASP.NET MVC 5. Zeptám se, kdo z vás někdy s MVCčkem dělal? Výborně. Mně se líbí, jak každým rokem se počet těch rukou zvyšuje a teďka víceméně už téměř všichni. Tak, pokud byste náhodou byli na mé přednášce, kterou jsem měl v Brně, tak která byla před několika týdny, tak tam jsem ještě ukazoval release candidate verzi. V tuhle chvíli už vyšlo Visual Studio 2013 a s ním i MVC 5, takže já tady už budu ukazovat všechno na verzi, která je ostrá. A ačkoliv MVCčko jako takové nenabízí zas tolik zásadních novinek v tom vývoji jako takovém, že by tam byly nějaké nové funkce, tak spíš jsou tady novinky, které se týkají věcí vůbec kolem ASP.NETu jako takového a samozřejmě nějakých pluginů, nějakých dalších rozšíření, které v tom MVCčku můžete využívat. Ona je totiž teďka taková poměrně rozumná cesta, kterou se vydávají vývojáři z ASP.NET týmu. Oni se snaží nějakým způsobem sjednocovat to, jak se vyvíjí v ASP.NET Webforms a ASP.NET MVC. Nemyslím samozřejmě ten styl toho vývoje, ale přece jenom jsou jakoby technologie, které jsou udělané přímo pro webformsy a mohla by tam být možnost je používat v MVCčku a naopak. Klasicky to bylo například třeba s routováním, které první jakoby hnedka po nějakém dynamic data přešly do MVCčka a pak byly naroubovány přímo do .NET frameworku, protože si zjistil, že je to poměrně užitečná věc a v tuhle chvíli je možné to využívat i z ASP.NET Webforms, i z MVCčka a celé řady dalších technologií. Tak, nějaký základní přehled, co je nového. První věc je nový typ projektu. OneASP.NET, to znamená, konečně se sjednotily ty hromady těch templateů, které byly k dispozici při vývoji webových aplikací, kde jste si museli vybrat, jestli chcete webformsy, MVCčko, web API, prostě měli jste tam toho celou řadu. A v tuhle chvíli se to nějakým způsobem sjednotilo. Dále velká novinka, která je teprve teďka v začátcích, ale myslím si, že by to mohlo poměrně zásadním způsobem změnit způsob vývoje v ASP.NETu a vyvést ho z trochu slepé uličky, ve které se teďka nachází. ASP.NET Identity, to jste mohli si poslechnout od Michala Valáška na jedné z předchozích přednášek. A pak tam jsou takové, dá se říct, spíše drobnosti, jako je filter overrides, atributové routování, anebo nějaké další rozšíření podpory OData u web API. Tak, první věc ukážu, jak vlastně vypadá ten OneASP.NET, pokud jste se s ním ještě nesetkali. Takže já se tady pustím Visual Studio 2013. A v případě, že chcete založit nový projekt, tak tady máte pouze ASP.NET, Web Application a teprve ve chvíli, kdy si ten projekt necháte založit, tak vám to nabídne, jaký template chcete použít. Tady je jedna velká výhoda v tom, že když jste se podívali na to, jak se vyvíjelo v ASP.NET MVC předtím, jak vlastně ten projekt vypadal, tak on to byl vlastně jenom jakýsi potomek klasické web application. To znamená, mohli jste tam dělat všechno, co jste mohli ve web application. Mohli jste tam přidávat webformy, mohli jste tam přidávat cokoliv jste mohli v klasické web application. Jenom tam navíc bylo pár tlačítek v kontextovém menu, které vám dokázaly vytvořit podle nějakého templateu controller a podobné záležitosti. Takže ten krok, že jakoby teď je to všechno na stejné úrovni, byl poměrně logický. Zároveň také se snaží s MVCčkem a i s webformsy jít tím směrem, že místo toho, aby vám tam připravili 10 templateů, jak tu aplikaci si založit, tak přidali nějaký scaffolding a nějaké víceméně záležitosti, které vám pomůžou začít tím směrem, kterým chcete. Například tady vy si můžete zaškrtat, jestli v tom projektu chcete používat webformsy, jestli tam chcete používat web API. Samozřejmě, i když teďka bych nezvolil, že tam chci používat webformsy, tak kdykoliv později vy tam můžete nové ASPX soubory přidávat, můžete tam prostě s tím pracovat úplně stejně jako v klasickém ASP.NET Webforms.
Je tady ještě novinka, můžete si vybrat autentifikaci. Zase ta autentifikace je jenom záležitost toho, co se vám přednastaví do té šablony, ale pokud děláte nějakou klasickou aplikaci, ve které potřebujete uživatele autentifikovat například přes nějaké sociální sítě, přes nějaké providery třetích stran, nebo chcete naopak použít Windows autentifikaci, usnadní vám to práci, protože vám to může jistý mustr předvytvořit. Tak, pokud aplikaci založím, tak jedna drobnější změna, ty templatey, které se vám teďka vytvářejí, tak používají Twitter Bootstrap, takže je trošku předělaná ta základní šablona. Když to spustíme, uvidíte, že tam máme nějaký základní webovou stránku s nějakým jednoduchým layoutem a je tam připravených pár stránek. Zároveň díky tomu, že jsme si zvolili tu autentifikaci, tak nám to tam vygenerovalo nějaké základní prvky pro registraci, přihlašování a všechny věci, které na to navazují. Takže například pokud já bych teďka si zobrazil tady zaregistruju se. Chvilku to teďka trvá, protože ono to vytváří teprve v tuhle chvíli databázi. Tak vidím, že už jsem přihlášený, můžu si zobrazit profil a můžu nějakým způsobem konfigurovat, co potřebuju. Takže to je jakoby první taková drobnost, že celá ta šablona se v tuhle chvíli změnila. Tak, to samozřejmě ale není zas tak zásadní, ačkoliv je to taková příjemná změna. Tak co je zásadnější, tak je projekt Katana. Zeptám se, kdo z vás o projektu Katana slyšel? Dva lidi se přihlásili, ostatní možná tak trochu nesměli, že jsem je neviděl. Takže co to vlastně projekt Katana je? Možná jste někdy slyšeli druhý termín a tím je OWIN. Open Web Interface. Jedná se o jistý standard, kterým se Microsoft pokouší vytvořit abstrakci nad webovými aplikacemi, nebo respektive nad tím, jak ty webové aplikace hostovat. Pokud se teďka podíváme na to, jak vypadá ta architektura, tak my máme nějaké IS, které se bere, že je prostě ten správný způsob, jak hostovat aplikace, nebo respektive my to tak brát nemusíme, ale systém.web to tak bere. A víceméně portovat systém.web nějakým jiným způsobem není úplně jednoduché. Navíc v té už poměrně nabubřelé knihovně je celá řada různých komponent, které ve chvíli, když chcete vyměnit, tak máte prostě smůlu, protože pokud se například podíváte na Forms Authentication, což je takový krásný příklad tady toho, tak to je prostě sealed klasa, se kterou nehnete. Máte to integrovaný tady v té knihovně, kterou vy musíte používat. A pokud v tom potřebujete něco z něj zmodifikovat, tak je to poměrně obtížné. Máte tam celou řadu dalších věcí, jako je klasické webforms, komponenty z webforms. A pak máte nějaké další knihovny, jako je třeba Web API a ASP.NET MVC, které systém.web využívají. OWIN se snaží vytvořit jakousi abstrakci nad tím, jak obsluhovat ty jednotlivé požadavky. My máme objekty typu HTTP kontext, máme request response, máme informace o hlavičkách a všechno je to jakoby vázané na tu knihovnu systém.web. OWIN je právě velmi lehká vrstva, která nabízí jistou abstrakci na tady tím. Neříká, jak konkrétně, co se má konkrétně udělat, když si chceme přečíst hlavičky, kam se má konkrétně zapsat výsledek, když ho chceme poslat ke klientovi. Je to pouze abstrakce a k němu je připravená například OWIN Host System Web, což je právě implementace té abstrakce pro tu knihovnu systém.web, takže nad IISkem. Vedle toho se pracuje na implementaci pro mono, pracuje se na implementaci pro klasický self-host. Když si tak vezmete, tak AS obecně
Důvod, proč vy nemůžete třeba hostovat ASP.NET aplikace v konzolové aplikaci nějak jednoduše, tak je víceméně kvůli právě té těžkopádnosti toho systém.web. Přitom existuje celá řada listenerů, které vám dokážou obsluhovat HTTP požadavky. Vezměte si, že VCF můžete hostovat i web API v nějakém self-hostu a k tomu nepotřebujete IIS, takže jako tohle všechno už v ASP.NET, obecně v .NET frameworku je. Máte tam všechny tyhle knihovny díky kterým můžete vytvořit jakýsi HTTP server. Takže víceméně ten OWIN by měl být jistý krok, jak rozvázat ten velký balík systém.web a co v nejlepším případě ho nějak obejít. Klasický příklad je, že uvnitř toho abstraktního balíku OWIN v tom jádru máte jenom tu abstrakci právě, jak obsluhovat ty požadavky a pak všechno ostatní jako knihovny. Například owin.security, .cookies, pokud se nepletu, se to jmenuje, tak to je knihovna, ve které máte implementovaný způsob, jak uchovávat login přihlášeného uživatele v cookies, což je víceméně to, co dělala Forms Authentication. Ale my to máme jako samostatnou část, kterou můžeme i nemusíme použít. Když chceme použít něco jiného, tak prostě vezmeme ten OWIN nebo vezmeme i ten OWIN Security Cookies, přepíšeme si, co potřebujeme a víceméně máme nějakou implementaci, dejme tomu autentifikace, která je naprosto nezávislá na tom, jestli píšeme proti IIS-ku nebo čímkoliv jiným. Tak, já se tady vrátím ještě o 2 slajdy dozadu. Jsou tady ještě dva takové body, které bych rád zmínil. První věc je, že je samozřejmě lepší testovatelnost. Pokud jste někdy se snažili testovat a mokovali jste nějakým způsobem třídy ze systém.web, tak mi pravděpodobně dáte za pravdu, že to nebylo úplně nic bájného. A pokud budete se nějakým způsobem snažit testovat proti tomu OWINu, tak to bude podstatně jednodušeji, protože máte věci reprezentované nějakými interfejsy a podobně, takže to mokování bude mnohem snáz. Další věc je, že weby, které jakoby vy napíšete pomocí toho OWINu, tak jakým způsobem odchytáváte v klasickém ASP.NET aplikaci start aplikace, abyste si inicializovali všechny proměnné? V jakém souboru to odchytáváte? Jasně, global.asax. Tady je to udělané trošku jinak, tady je to udělané, že máte nějakou startup třídu, něco jako kdybyste měli klasický nějaký vstupní bod main proceduru a podobně. Je to právě udělané kvůli tomu, abyste to mohli mít i jako DLL, kterým obsluhujete nějaké požadavky a mohli jste ho hostovat jak do IISK, tak prostě v nějakým svým hostingem. Takže máme tady startup třídu a typoval bych, že postupem času ta sada těch technologií, které jsou napsány ne nad tím systém web, ale na tou abstrakcí OWIN, se bude rozšiřovat. Například už v tuhle chvíli právě, pokud si založíte ASP.NET MVC 5 projekt s tou bezpečností, tak to veškeré přihlašování a bezpečnost už jede právě přes ten OWIN. A typoval bych, že se postupně přes ten OWIN začne řešit i například samotné ASP.NET MVC nějaká vyšší verze. A samozřejmě těžko říct, co všechno se na to napojí, ale rozhodně nějaká takováhle abstrakce by mohla posunout ten vývoj trošku dopředu. Tak, já teď ukážu vlastně to, co jsem tady popsal. Pokud my se podíváme na tu aplikaci, tak tady máme třídu startup.out. Tak, je to k přečtení? Slyšel jsem aspoň jedno ne, takže... Výborně. Teď jsem změnil úplně něco jiného, předpokládám. Codelens. Já takhle budu muset zoomovat každý okno, ale tak to nevadí. Uděláme to takhle. Tak.
A víceméně tady už můžete vidět přesně to, jak vypadá ta startup třída pro ten Owin. Takže tady, jakoby když jste si nainstalovali MVC4 projekt, tak tam přihlašování se řešilo v těch templatách pomocí právě Forms autentifikace, protože Forms autentifikace není vlastně nic jiného, než podepsání a zašifrování nějakého tokenu, který se vrací uživateli jako cookies a ve chvíli, když tu cookies ASP.NET přijme, tak z toho nějakým způsobem ověří a nastaví aktuálního uživatele jako to, co vám přišlo v té kukyně. Tady to pojmenovali už trošku inteligentněji, cookie authentication, takže když se na to podíváme, tak vidíme tady nějakou startup třídu a v té startup třídě, ta startup třída je něco, co právě hledá ten Owin jako takový. A volá tady můžeme se podívat, jak to vypadá. Tady máme nějakou hlavní třídu, která jakoby definuje ten vstupní bod do té aplikace, což znamená nějaká metoda configuration, která přijímá nějakou instanci, která implementuje interface eAppBuilder a zároveň se to tady pomocí nějakého atributu na celou assembly definuje ten typ té třídy, ve které se má hledat ta metoda configuration, takže se tím definuje ten vstupní bod do té aplikace. A tady se přesto konfiguruje v tuhle chvíli zatím pouze autentifikace, to znamená, tady vidíme, že se volá něco jako use cookie authentication a zároveň tady máte informace, máte tady nějaké řádky o tom, jak zprovoznit autentifikaci pomocí nějakých poskytovatelů třetích stran, jako je Live ID, Twitter account, Facebook, Google account a podobně. A v tuhle chvíli tyhle metody, které tady máte k dispozici, tak když se na to podíváme, tak to jsou nějaké extension metody, které máte v samostatných assembly, jako je například tady Microsoft Owin Security Cookies. Takže je prostě samostatná assembly, která řeší přihlašování, samostatná assembly, která řeší něco dalšího, samostatná assembly, která řeší autentifikaci pomocí OAuth a podobně. Tak. Já se teďka na chvilku vrátím do té prezentace. Ještě tady teda chci ukázat jednu drobnost. Tím je, pokud se podíváme na ten Microsoft Owin, tak tady vidíte, že máte objekty, ty interfejsy, které jsou velmi podobné tomu, co znáte právě z toho klasického systém web. Máte tady eOwin Request, eOwin Response, eOwin Context. Ono na to vlastně není nic moc co vymýšlet. Jsou to prostě ty objekty, které znáte ze systém web, jenom reprezentované nějakou abstraktnější vrstvou. Tak, už jsem tady nakus trošku to přihlašování, takže ve Web API MVCčku už můžete, pokud používáte MVC 5 templatey, tak můžete používat právě ten Owin k tomu, k autentifikaci uživatele, kde je i podpora právě velmi jednoduchá použití například Facebook accountů a podobně. Zároveň se tam využívá i ASP.NET Identity, o kterém tady mluvil Michal Valášek, a celé to dohromady poměrně pěkně funguje. Ukážu tady na to ještě jedno demo, kde snad se mi poštěstí být připojený k internetu. Zkusím to kabelem. A ukážu vám, jak aktivovat přihlášení pomocí Google accountu, což je vlastně jediný poskytovatel, který nepotřebuje, aby jsme zakládali nějakou aplikaci u nich a podobně. Takže spoustu času nám ušetří to, že v
těch šablonách, ačkoliv tam nebylo žádné přihlašování pomocí Facebooku a podobně, tak ono je to tam schované a zobrazí se to ve chvíli, kdy budeme mít aktivované nějaké poskytovatele přihlášení třetích stran. Takže já tady použiju use Google Authentication, automaticky mi to právě zaregistruje do nějakých externích metod pro přihlášení a vy si samozřejmě můžete přidat jakékoliv chcete i jakékoliv další poskytovatele přihlášení, jenom někteří z nich, nebo respektive v tuhle chvíli všichni ty, co jsou tady uvedení, potřebují nějaké aplikační klíče, takže si musíte jít na nějaké Facebook Developers, založit si aplikaci, nějak sem zapsat ty klíče a pak to samozřejmě funguje. Já použiju ten Google Authentication, protože na tohle, co tady budu ukazovat, je to nejjednodušší. Takže já to zkusím spustit. A můžete si všimnout, že automaticky mi tady přibylo jedno tlačítko, což samozřejmě dělá ta šablona, která kontroluje, jestli poskytovatelé jsou, tak ty tlačítka zobrazí, jestli ne, tak se vůbec nebude zmiňovat, že tam je nějaká služba pro přihlašování, to je v tuhle chvíli už tam je zaregistrovaná. Přihlásím se. Přesměruje mě to zpátky na tu aplikaci. A vidím, že mi to tady nabídne i nějaké základní informace, to znamená nějaké uživatelské jméno. Já mohu provést registraci. Jo, chce to uživatelské jméno. Mohu provést registraci. A v tuhle chvíli tady v profilu je například vidět, že já si teďka můžu založit ještě k tomu k uživatelskému jménu heslo a můžu s tím pracovat. Takže je to poměrně dobrý template právě pro nějakou základní práci s takovýmhle externím přihlášením. Tak, zeptám se, jsou k tomu nějaké otázky tady k tomu, k přihlašování? Výborně, takže já budu pokračovat, když jste nějaké otázky měli, tak si to buď to můžete nechat na konec nebo na afterparty. Tak, další věc, kterou přináší MVCčko 5, je to jenom taková drobnost. Můžete využít takzvané override filtry, což jsou filtry, které vám dokážou vyrušit na nižší úrovni nějaké jiné filtry. Standardně se to využívá například pro povolení anonymního přístupu. Vy můžete mít celý nějaký kontroler v MVCčku, na něm atribut pro, že je vyžadována autentikace, nějaká autorizace a vy můžete používat nějaké atributy, kterými tu autorizaci vyrušíte. To znamená klasicky budete mít kontrol, nebo v celé vaší aplikaci je nutné být přihlášený a vy řeknete jenom u nějakého konkrétního kontroleru, že tady se uživatel může zobrazit ty data i bez toho, aby byl přihlášen, například kvůli tomu, aby vůbec provedl to přihlášení do toho systému. Jde takhle připisovat i autentifikace, to znamená, vy můžete například říct, že nějaká určitá část toho vašeho systému nevyžaduje specifickou autentifikaci, kterou jste si nastavili. Tak, rád bych teďka ukázal ještě jednu zajímavou změnu, která je k dispozici a tím je scaffolding. Scaffolding, který můžete víceméně vytvořit celou sadu, nějakou smečku kontrolerů, šablon a všeho okolo pro editaci nějakých záznamů. Protože když jste vytvářeli v MVCčku klasické rozhraní pro editaci, tak většinou to byla taková trošku neúplně zábavná práce, když jste si vytvořili kontroler produktů, vytvořili jste si akci index, akci update, akci details, akci delete, pro všechno ještě postové varianty, teď jste všechno psali, teď jste ke všemu vytvářeli šablony a podobně. Takže tady existuje plugin, přes který vy jste schopni si například proti Entity Frameworku vytvořit rovnou takovou tu základní
základní sadu operací, se kterými pracujete s nějakou kolekcí, to znamená vytvoření záznamu, smazání záznamu, upravení záznamu, zobrazení záznamu. Tak, nejdřív pro to ale budeme potřebovat nějaká data, takže já udělám to, že si v namespaceu models si založím, doufám, že jsme v správném Visual Studio, tak, založím si tady nějaký datový kontext. Ten datový kontext si načtu si k tomu metadata z databáze. Použiju tady nějakou testovací databázi webu.net portál. A jenom pro ilustraci si tady načtu seznam tagů. Budu tam mít pouze seznam tagů, kterými, to znamená nějaký tag, dejme tomu C#, Visual Basic, prostě nějaké označení článků a diskuzních příspěvků. Projekt zkompiluju a kliknu pravým tlačítkem na tu webovou aplikaci, zvolím si přidání položky a New Scaffolded Item. To, co se tady zobrazí, tak je sada nějakých, víceméně jsou to odkazy do nějakých DLL, do nějakých assembly, které definují, jak se vám má něco nascaffoldovat. Vy si to můžete rozšiřovat sami o nějaké další typy, to znamená, pokud to hodně potřebujete, je možné si napsat i explicitně vlastní typ scaffoldování. V opačném případě si můžete upravit nějaké ty templatey, které se k tomu scaffoldování používají. Je to klasicky ve formátu nějakých T4 šablon, které najdete nakopírované ve složce, kterou vám za chvilku ukážu, až nejdřív to scaffoldování použiju. Tak, teďka koukám, že to nemáme, doufám, že tam není nějaký řádek, který musím vyplnit dole. Tak a pojmenuji to tax controller, vyberu si ten datový kontext a řeknu, že chci používat třídu tak. To znamená, budu chtít zobrazovat tax controller, bude pracovat s entitou tak a bude se používat .NET Portal Entities k tomu, aby se získaly ty data, aby se upravovaly a podobně. Tak, všechno nechám defaultní. Tak a vytvořilo mi to tady klasický seznam, kde máte index operaci, která vám data načítá z datového kontextu. Máte tady detaily, která vám podle tagu ty hodnoty najde, vytvoření a podobně. Takže v tuhle chvíli, když to spustíme, tak by to mělo být vlastně všechno a mělo by nám to připravit nějakou sadu kontrolerů a šablon pro editaci těch tagů. Nechal jsem zaškrtnuté použití layout page, takže jsem mi použil ten layout, který na tom webu je přednastavený jako defaultní a vidím, že mi to tady vygenerovalo takovýmhle způsobem všechno, co je potřeba. Takže například tady vidím, že mám nějakou položku, mohu ji editovat. Mohu smazat, co potřebuju, pravděpodobně, když to tady smažu, tak mi to spadne, protože na to mám navázané nějaké... Nespadne mi to, asi jsem tam neměl ještě nějaká data, každopádně nejsou tam vyřešené takové věci okolo, samozřejmě jako provázané seznamy a podobně. Je to jenom opravdu, aby vám to vytvořilo nějaký jednoduchý template, ze kterého vy můžete vycházet a ve kterém pak jste schopni si upravit to, co sami potřebujete. Udělá to za vás takovou tu základní špinavou práci. Tak, když se podíváme, jak to vypadá, tak nám to tady vytvořilo sadu šablon. V těch šablonách máte prostě standardním způsobem
nějakou sadu divů, máte tady nějaké tlačítka na odeslání. Je to celé řešené pomocí toho Twitter Bootstrapu. Takže samozřejmě, pokud ten Twitter Bootstrap nechcete používat, tak tady to základní scaffoldování se vám úplně nehodí. Nicméně, pokud byste to z nějakého důvodu si chtěli ty šablony upravit, tak můžete. Já si tady vykopíruji adresu, abych to dlouho nehledal. Je to klasicky v Microsoft Visual Studio /Common 7. A máme tady normálně extenze a je to vždycky nějaká DLL, která se doinstalovala jako extenze do Visual Studia a uvnitř v templatách máte k dispozici, například tady by měly být, nevím, který z nich to zrovna používá, ale jsou to prostě klasické T4 šablony pro Visual Basic i C#, pokud byste z nějakého důvodu chtěli pracovat ve Visual Basicu. Takže velmi podobným způsobem, pokud se podíváme, je tam i několik dalších. Máte tady například scaffolding pro web API. Zeptám se, kdo z vás někdy pracoval s web API, nebo víte, o co jde. Těch rukou je už podstatně míň. Jedná se tedy o jakousi, nechci, aby to vyznělo úplně špatně, odlehčenou verzi MVCčka, nebo respektive ona místo toho, abych říkal odlehčená, tak je spíš zbavená některých věcí, které nejsou potřeba v případě, kdy píšete nějaké restové API, jsou tam přidaná zase naopak nějaké vylepšení, abyste mohli prostě snazším způsobem psát nějaké API, které bude konzumovat třetí strana. Zase, pokud jste se podívali, samozřejmě .NET Framework už má záležitosti, jako je například Windows Communication Foundations. Pouze je tady ten problém, že dneska vám už každé zařízení, každý framework vám umí konzumovat HTTP protokol a umí nějakým způsobem parsovat například JSON nebo XML. U toho VCF to bylo trošku komplikovanější, protože tam bylo tam spoustu standardů a neříkám, že to je samozřejmě špatně, ale v určitých situacích, kdy jste prostě potřebovali někomu vystavit nějaký jednoduchý seznam, tak prostě udělat jeden HTTP požadavek, přijmout data, rozparsovat to do JSONu je někdy jednodušší, než konzumovat VCF, tedy z jiných jazyků, než například ze C#. Takže máte tady celou řadu dalších templatovacích záležitostí, dalších scaffoldů a pokud byste chtěli, můžete si upravit ty T4 šablony. Tak, další věc, kterou bych chtěl ukázat, tak je attribute routing, což je poměrně užitečná věc. Nevím, jestli jste se někdy setkali při práci s MVCčkem s tím atributovým routováním. Byl to projekt, který, nevím, jestli byl na nějakém GitHubu nebo Codeplexu, ale jednalo se o projekt, který dovoloval editovat, jakým způsobem mají vypadat routovací pravidla pro kontrolery a jejich akce přímo zevnitř kontrolerů pomocí nějakých základních atributů route prefix a HTTP route. A Microsoft toho autora oslovil a víceméně provedl akvizici tady toho frameworku přímo do jádra MVCčka. Takže to je poměrně užitečná záležitost. Ukážu na to demo, jak něco takového vypadá. Protože samozřejmě pokud děláte větší aplikaci v MVCčku, tak čím víc tam máte kontrolerů, čím víc tam máte akcí, tak pak ten Global ASIX, ve kterém máte definici těch routovacích pravidel, už to nevypadá úplně hezky a navíc pořád přeskakujete, upravíte něco v kontroleru, přidáte akci, skáčete do definici routování, upravíte routování, hledáte správné routování, skáčete nazpátek. Takže tady to můžete definovat na jednom místě. Založím si nějaký kontroler.
Tak, pojmenuji si ho test controller a vytvořím si tady nějaké 2 akce. Nebudu moc kreativní v těch názvech. Tak a to znamená, pokud já teďka to spustím a zavolám test, jestli se nepletu, test/index, mám tam ping, index 2, pong. A kdybych teďka chtěl měnit ty URL adresy, tak bych musel jít zpátky do definice routování, přidávat nějaké routovací pravidla. Díky tomu atributovému routování můžete použít právě route prefix. A můžete si nějak pojmenovat, co má být na začátku té URL adresy, takže například něco a následně HTTP route. Tak už je to jenom route, před 14 dněma to bylo HTTP route, to je dobrý vědět. Takže například tady ping a pong. Samozřejmě můžete tam doplňovat další věci, jako jsou parametry. Můžete prostě takovýmhle způsobem tam určit nějaké doplňující parametry, které budete v té URL adrese očekávat. To, co se stane tady, je pouze to, že vám to při startu té aplikace, při zavolání metody, která se jmenuje map MVC attribute routes, vám to projde ty kontrolery a zaregistruje vám to podle toho, jak máte nastavené ty atributy routovací pravidla. Takže já se podívám, jestli je to tady připravené. Není to tady, takže já pouze zavolám routes map MVC attributes routes. A tenhle test controller by mi měl tedy reagovat na adresu něco lomeno ping a něco lomeno pong. Něco lomeno ping, vidíme, máme ping a něco lomeno pong, máme pong. Uchvatné. Tak, takže to je jenom taková malá drobnost, kterou zaintegrovali právě přímo do MVCčka, do jádra. A další věc, poslední, kterou bych tady chtěl ukázat, tak je rozšíření web API o queryable, o OData, která můžete použít na to, abyste se dotazovali pomocí nějakého query stringu na data proti nějakému eQueryable rozhraní. To znamená nějaký způsob, kterým vy můžete sestavováním HTTP požadavků provádět nějaké základní dotazy do databáze. Protože určitě to znáte, potřebovali jste udělat nějaký export nějakých dat, chtěli jste načíst jenom pár sloupců, nebo jste chtěli načíst pár sloupců a něco agregovat z nějaké jiné tabulky. V tu chvíli jste si zakládali, ať už jste používali jakoukoliv technologii, někde nějakou službu nebo něco prostě, co vám ty data poskytlo, museli jste kvůli tomu psát nějaký nový kód a to, co vám právě Web API a UData nabízí, je to, že pokud si to v té aplikaci můžete dovolit. Samozřejmě bude spousta aplikací, kdy kdybyste něco takového udělali, tak to nebude moc užitečné ani chytré něco takového vystavit ven. Ale jsou typy aplikací, ve kterých se vám něco takového může hodit. Takže já tady ukážu, jak vlastně něco takového vypadá. Já tady mám druhý projekt a v tom projektu
mám také nějaký datový kontext a ten datový kontext mi mapuje nějaký seznam produktů a každý produkt může mít u sebe jednu nějakou kategorii. Připravil jsem si tady Products Controller. A jediné, co jsem tady udělal, tak je, že jsem vystavil eQueryable jako výsledek výstupu z toho API kontroleru. A předávám vlastně ten datový kontext, se kterým pracuju, tak jediné, co mu tady ještě nastavuju, tak zakazuju vytváření proxy a zakazuju vytváření lazy loadingu, což je z toho důvodu, že ten serializér, který pak vrací ty data, tak on by se snažil vyserializovat víceméně všechny vlastnosti, které ty objekty mají, a díky tomu, že by tam byl lazy loading, tak při dotazování na ty vlastnosti by probíhalo načítání celého toho stromu té databáze, a to by samozřejmě tu aplikaci nijak dobře ovlivnilo. Takže já to zkusím spustit a provedu tady několik dotazů, na kterých vám ukážu, jak to vypadá. Já si tady spustím Fiddler. A v tom Fiddleru budu provádět dotazy, protože Web API očekává jako výstup, nebo výstup z toho Web API je standardně nějaké XML nebo JSON. Takže v případě, že já bych to otvíral z nějakého prohlížeče, tak mi to pravděpodobně v Internet Exploreru mi to bude chtít stáhnout soubor s případnou JSON nebo něco takového. Takže tady alespoň uvidíme. Tak, já se odmažu a nechám si tady pouze odkaz na ten API /products, tedy to, co by mi mělo stáhnout ty data. Spustím to, udělal jsem si tam překlep. Tak a vidíme, že mi to vrátilo nějaká JSON data. Je jich tady poměrně hodně. Když si to otevřu, mám tady nějaké informace z nějaké databáze náhodně generované, kde jsou nějaké náhodně generované filmy, s tím, že tady například vidíme ten objekt nebo tu vlastnost categories, ve které se uchovávají ty kategorie, a díky tomu, že já jsem vypnul ten lazy loading, tak mě to automaticky v tuhle chvíli tam prostě nechává 0 hodnotu. Tak, co s tím můžete všechno dělat? Kvůli tomu, abych tam neměl tolik dat, tak já provedu nejdřív nějaké filtrování. Takže otazník, $, a například řeknu, že chci jenom prvních 100 položek. To je prvních 10 položek, ať je to ještě rychlejší. Tady v tuhle chvíli už je tady podstatně míň. A v tuhle chvíli se opravdu vytvořil link-queue dotaz, který, když se zinterpretoval Entity Frameworkem, tak to provedlo pouze nějaké select top 10 z té databáze. Přidám další parametr. Order by. Tak je to case sensitive. Tady teď jsem to seřadil podle autorů, takže vidíme, že tady na začátku máme autory, který mají na začátku jméno Ačko. A tady to jsou ještě věci, které jste mohli používat i v té starší verzi OData, která byla k dispozici nějakou dobu po vypouštění MVC 4. Ale nově tady jsou právě dva parametry, select a expand. To jsou záležitosti, které v klasickém OData protokolu, což je standard, už byly, ale nebyly naimplementovány, a od téhle chvíle je právě už můžete využívat. K čemu je to dobré? Ten expand slouží k tomu, že vy můžete vzít nějakou vlastnost a nechat do ní donačíst data. To znamená například, tady je ta vlastnost categories, takže když jsem dal expand categories,
tak vidím, že mi to k těm kategoriím načetlo i nějaké IDčko a jméno té kategorie. A poslední je pak select, ve kterém vy jste schopni si selektnout jenom nějaké sloupce. Takže například já budu chtít provést select na herce, cenu a kategorii / category name. Takže budu tam mít 3 hodnoty: herec, cena, jméno, kategorie. Tak a vidíte, že se mi tam vypsalo pouze to, co potřebuju. Jak říkám, jakoby to není věc, kterou pravděpodobně budete nasazovat ven vůči produkci, na nějaké produkci veřejnosti, ale pokud potřebujete vystavit nějaké API, chcete někomu dovolit, aby se mohl dotazovat do data, tak je to poměrně šikovná záležitost, která vám může ulehčit poměrně velké množství práce. Tak v tuhle chvíli je to už ode mě všechno, takže já vám děkuju za pozornost a pokud máte ještě jakékoliv dotazy, tak se ptejte.